Ve čtvrtém díle, v posledním díle, probereme s panem inženýrem Petrem Vokřálem jeho osobní život. Jsme na jihu Moravy. Jaký máte vztah k tradicím a krojům? Přestože působím kosmopolitně a cestoval jsem a pracoval jsem po celé Evropě, tak možná právě proto jako k tradicím mám jako hodně blízko, mám je rád. Pro mě velikonoční svátky nejsou jenom to, že je volno. Pro mě vánoční svátky nejsou jenom to, že je to jeden velký zhon a zhánění dárku. Prostě má to svůj význam. Já jsem vždycky tak trochu záviděl těm Rakušákům, kteří opravdu ty tradice umí si držet, umí i v tom civilním životě normálně, stejně jako třeba v Bavorsku, ty jejich trachten prostě nosit. Samozřejmě v nějakým decentnějším, ale jako mně se to líbí, protože to ukazuje, že si váží toho, kde jsou, odkud jsou, jsou na to patřičně hrdí. Myslím si, že to nám chybí do značné míry. Ono je to potom spojené samozřejmě se spoustou dalších věcí. Promítá se to i do normálního života, ať už mluvíme třeba o gastronomii a sezóních všech možných svácích, které sice už se snažíme tak trochu dohánět, ale znovu, když přijedu tady odsud 20 kilometrů na jih, do každé vesnice, tak to začíná chřestem, pak pokračujeme jahodama, pak pokračujeme berunikama, až skončíme na podzim s kirbis, že jo? A to si myslím, že to stmeluje zároveň i tu komunitu, jo? Že ty tradice stmelují ty komunitu, dávají ji dohromady, není ten život tak anonymní, jako žijeme my a podle mého názoru, prostě pokud si tady říkáme, že jsme hrdí Moravané Češi v rámci tohoto území, tak bychom si měli ty tradice připomínat a říkat si, to jsou ty naše kořeny, protože čím dál víc ty vlivy se zvenku na nás působí a myslím si, že bychom si tu hrdost měli udržet, protože to je i zároveň cesta k akceptanci toho, co se kolem nás třeba děje. Co pro vás osobně znamenají ty tradice? Jak to vnímáte vy? Já vím, že jste to teďka nějakým způsobem popsal, ale ono se to někdy skloubí vlastně k tomu až nacionalismu, a který se představuje, nebo které zneužívají některé strany, které ho používají vlastně v druhém směru, jako že to není úplně ideální. Já jsem ten poslední, kdo by byl nějaký hurá národovec, který by bušil do všech ostatních kolem sebe. Naopak, já jsem velmi liberální člověk, který si ale je vědom, kde jsem se narodil, jaký mám kořeny. Já dokonce bylo období, kdy díky tomu, že jsem sportoval, tak jsem se dostal občas do zahraničí i v době, kdy to nebylo úplně běžné na soustředění na závody. Takže ne, že by mě nenapadlo, tak zůstanu venku. Ale pak jsem si najednou uvědomil, vlastně ne, teď já jsem doma někde. Já už bych se nemohl nikdy, protože tenkrát nikdo netušil, že přijde rok 89, já už bych se nikdy nemohl vrátit tam. Jako já tam mám kamarády, já jsem tam doma, já tam mám kořeny a mě by chyběla třeba čeština. Já strašně rád čtu. A pro mě jako třeba Hrabal se svojí hravostí je něco, co by mi prostě chybělo. Jo. A když čtu třeba knížku v nějakém cizím jazyce, tak jsem si vědom, jak mi ta slovní zásoba prostě chybí, jak je ta čeština bohatá. A to jsou ty věci, které já považuji za strašně důležitý, ale ne proto, že bych chtěl někde ukazovat na to, ten je špatný a tamten je špatný a ten je oranžový a ten žlutý a ten je makovej. Toto si myslím, že bychom neměli schovávat za ty tradice. Tradice by měly být z mého pohledu proto, abychom si uvědomovali ty svoje kořeny, ty svoje hodnoty, na kterých jsme vyrostli. Jak máme pracovat s hrdostí? No my máme, takhle, my jsme hrozně se hlásíme k národovědství, ale na druhou stranu my té hrdosti máme strašně málo. Já, když to srovnám, jako, protože jsem se pohyboval, když to srovnám s hrdostí, kterou mají Maďaři, nebo i ti Rakušáci, nebo ti Bavoři, to je prostě úplně jiná úroveň. Ale přitom v řadě případů, neříkám vždycky, jako samozřejmě vždycky se najde skupina lidí v tom Rakousku, Bavorsku, všude,
ale jako v globále ta hrdost je, my jsme, já nevím, ten daný národ, my jsme hrdí na to, že jsme, já nevím, osmá ekonomika na světě, máme špičkový sportovce, máme krásné hory. Tohle my máme pořád pocit, že všechno kolem nás je někde lepší a že se vlastně máme špatně a že všichni jsme špatní. Vůbec není to tak, jako máme být na co hrdí, jako jo. Akorát bychom pro to něco měli dělat. Druhá věc je také umět se prosadit, protože myslím si, že toho sebevědomí naopak jako Češi máme málo. Myslím si, že bychom si zasloužili pracovat na tom, abychom se uměli teda někde i prosadit. Ale to nemá s nacionalismem nic společného. To je prostě o tom, že si začneme tvořit tu sebedůvěru a tu hrdost v sobě a budeme mi schopni jako také aplikovat v tom dobrém v osobním životě. Je to pravda, protože někdy mně to připadá, že my jsme hrdí, vlastně nálepujeme, vykládáme o tom, mluvíme o tom všichni velice, jak jsme hrdí, ale nic pro to neděláme, což je asi ten největší náš problém. Jaké jsou vaše koníčky a co děláte ve volném čase? Tak koníčky se mi trošku zužují s tím časem. Ne, já mám hrozně rád sport, mám rád hudbu, muziku. Hlavně četl, teď je to trošku slabší, teď čtu spíš ty věci, které potřebuji k tomu civilnímu životu, ať už politickému nebo pracovnímu, ale to jsou asi ty hlavní, no a pak rodina. Mám poměrně rozvětvenou rodinu, jak jsem říkal, mám 5 dětí, nějakého vnoučka, takže baví mě se věnovat samozřejmě jim v tom volném čase, když ho mám. 5 dětí, volný čas, jde to nějak skloubit? No moc to dohromady nejde, ale ty 3 děti, 3 z těch 5 už jsou dospělé a 2 jsou vlastně už více jak v pubertálním věku, takže samozřejmě to už je trošku jiná péče než o ty, dneska už větší péče je o ty vnoučky, než o ty vlastní děti, ty už si žijou svým životem. A teď mám takové jednoduché otázky a prosím jednoduché odpovědi. Jste šťastný? Jsem. Jaké je vaše oblíbená kuchyň? Španělská. Kdybych si měl vybrat, tak španělská. Jaká je vaše nejoblíbenější kniha? Hrabalovy knihy, Kafkovy knihy, Gabriel García Márquez, to jsou takové věci, po kterých rád šáhnu. Nejoblíbenější film? Miluji Tarantinovy filmy, takže Hanemný parchanti, ale samozřejmě Pulp Fiction, ale samozřejmě řada dalších filmů. Miluji Marvelovky, jo, což je asi v mým věku trošku paradox, ale jo. Proč ne? Vaše nejoblíbenější zem? Doma jsem v Čechách. Mám rád Rakousko, mám rád, ale když jsem uvažoval, kde bych chtěl bydlet, kdybych nebydlel v Čechách, tak by to bylo Španělsko. Čeho se nejvíc bojíte? Popravdě, já se moc nebojím, ale když se bojím, tak se bojím blbosti lidí, protože tam s tím se těžko bojuje. Kolo nebo motorka? Kolo, jednoznačně. Bílé nebo červené? Červené, byť na Jižní Moravě bych měl říct bílé, ale červené. No a pivo nebo víno? To tak jednak jedné, to tak jako mám podle příležitosti. Voda nebo sladké nápoje? Jako spíš voda, je pravda, že ta voda doplňuje to víno. ale jo, tak kofolu si samozřejmě dám, ale jinak, jako, že bych vyhledával Coca-Coli a nějaký ty, tak to úplně ne. Káva nebo čaj? Káva, bohužel. Nebo obojí ráno čaj, ale bohužel přes den hodně kávy. Ženy štíhlejší nebo pevnější? Ono je to spíš o té hlavě, jako jo, takže hlavně, aby měla něco v hlavě, když to řeknu teda úplně hloupě. Fast food nebo klasika? Klasika, jednoznačně. Metal nebo pop? No, tak v tom případě metal určitě. Já nejsem popíkář, nejsem diskotékový typek. Pomsta za tepla nebo za studena? A
Asi spíš za studena, protože nemám úplně rád radikální rychlá řešení. Jaký máte pocit z tohoto rozhovoru? Bylo to příjemné. Bylo to příjemné a musím říct, že to proběhlo. Přijde mi to, že jsme tady byli 10 minut. Pro mě to byl taky příjemný rozhovor. Moc vám za něj děkuji. Děkuji a děkuji za pozvání.